Možná, že to teď musíte někde odkliknout. A vítám vás na večeru, který se jmenuje Co je to Foundation. Nevím, kolik z vás mě znáte, kolik z vás mě třeba znáte jenom z různých videí. Já se jmenuji Ivana Fábr, bydlím v Holandsku, jsem už 13. rokem znám Access Consciousness. A 8. rokem facilituju tyhle tréninky. To znamená, že před zhruba 8 lety jsem se stala certifikovanou facilitátorkou Access Consciousness a do té doby jsem spousty těch tréninků organizovala. Ještě předtím, než jsem se stala certifikovanou facilitátorkou Accessu, tak jsem zhruba 5, 6, 7 těch foundation tréninků ročně organizovala pro jiné facilitátory. Takovým způsobem jsem zjistila, že to je něco, co mě opravdu naplňuje a co, čím bych se ráda zabývala profesionálně a profesně sama. A tak jsem se vlastně před 8 lety rozhodla stát se sama certifikovanou facilitátorkou a od té doby musím říct, že jsem nesmírně vděčná za to, že jsem si to vybrala, protože foundation kurzy pro mě facilitovat je za odměnu. Já nemám pocit, že bych chodila do práce, ale prostě mě to hrozně baví. A foundation je jenom jedna malá součást toho, co, čím se zabývám, ale velice podstatná. A samozřejmě mě zajímají i veškeré vaše otázky ohledně tady toho. Já bych ráda mluvila vůbec o tom, co to je za trénink, jak vypadá, co se na něm dozvíte, proč, v čem je unikátní, v čem je jiný, a co k čemu vás v rámci Accessu se vám umožňuje, k čemu vás opravňuje a podobné věci. A protože spousta z vás, jak jsem se dívala, když chodili přihlášky, tak máte za sebou bars training a zajímá vás, co je možného dál. A někteří z vás jste našli třeba skupinu Vytvoř svůj život a je to pro vás celé ještě úplně nové. Každopádně cokoliv, na co byste se rádi zeptali, tak můžete psát i v průběhu do chatu a já to ráda objasním. Foundation training je momentálně 3,5denní trénink. Když jsem já začínala, tak jsme měli foundation 4 plné dny, teď je to 3,5 dne, kde dostanete manuál, který je plný prostředků pro tvorbu života. A ty prostředky nejsou v ničem složité, ale jsou v mnohem objevné. Gary Douglas, zakladatel Access Consciousness, je pán, kterému je přes 80 a který má na spoustu věcí naprosto jiný úhel pohledu, než jaký jsme slyšeli od malička, jaký jsme se naučili ve škole, nebo jaký je běžný v téhle realitě. Spoustu věcí, jednak spoustou věcí prošel, jednak prošel spoustou nejrůznějších zkušeností v životě tím, že si nevybíral vždycky to, co je správně, nebo to, co je snadné, tak se spoustu věcí naučil a má na spoustu věcí zcela unikátní úhel pohledu. Je to ten pán, který vlastně channeloval Access Bars, tu techniku, kterou spousta z vás se už naučila, nebo o ní určitě v každém případě slyšela, tu techniku 32 bodů na hlavě. A jedna z věcí, kterou se zabýval, kromě starožitností, kromě prodeje nemovitostí a kromě spousty dalších věcí, kdysi před lety, což už nedělal, ale tenkrát dělal, bylo channelování a takovým způsobem mu vlastně přišlo těch 32 bodů na hlavě, které tvoří ten systém Access Bars, který spousta z nás umí, spousta z nás používá. A s tím přišly další informace a Gary Douglas vlastně tenkrát před více než 30 lety začal tyhle věci představovat veřejnosti, začal tyhle věci zkoušet ve světě představovat, což v prvních letech vůbec nebylo snadné a až po nějaké době, a to nebyl rok, dva nebo tři, ale po více než 10 letech se k Access Consciousness začali připojovat ti, kdo to byli skutečně schopni slyšet. Před těmi 30 lety to byla na téhle planetě tak informace natolik jiná a natolik nadčasová, natolik vlastně neuchopitelná, že ten začátek Access Consciousness vůbec nebyl snadný a později, zhruba po 10 letech toho, co se Gary zabýval tím, snažit se mluvit o vědomí, snažit se představovat tady tyhle prostředky, ty nejzákladnější Access prostředky,
tak se v Access Consciousness objevil Dr. Dane Heer, objevila se Simone Miloses, kterou možná někteří z vás znáte z nejrůznějších tréninků a nebo živých vstupů. A začali se objevovat facilitátoři, kteří z nich někteří se Accessem zabývají ještě pořád. A od té doby, vlastně od těch úplných prvopočátků, se Access Consciousness dostala do více než 170 zemí světa a překládá se do spousty desítek světových jazyků. A těch facilitátorů, kteří se zabývají Access Consciousness a kteří představují tyhle prostředky po celém světě, jsou stovky. Bař facilitátorů samozřejmě tisíce, facilitují foundation tréninky jako já. Těch jsou na stovky v nejrůznějších zemích světa a neustále se přidávají samozřejmě další a je to pro mě osobně velice zajímavé ve spoustě věcí a souvislostí. Jednou z nich je, že obsah třeba všech tréninků Accessu, ale obsah foundation tréninku, z něhož já mám tady manuál, ne ten úplně poslední, k tomu se určitě taky ještě vyjádřím, ale ten předposlední, ten manuál se každoročně, neboli obsah toho tréninku se každoročně mění, ne celý, ale všechny části, které v něm už nejsou aktuální a neodpovídají stavu vědomí na planetě a neodpovídají tomu, co nás může posunout k nám, více k nám, více dynamicky, ty části jsou nahrazeny novými částmi, novými prostředky, novými způsoby, jak se dívat na to, co je možné, které fungují ještě rychleji. Vědomí na planetě se neustále vyvíjí a já jsem si dřív schovávala a pak jsem s tím přestala všechny manuály všech foundation, kterých jsem se účastnila, nebo které jsem, protože už bylo několik metrů, nebo které jsem organizovala, nebo potom, které jsem facilitovala. A ten první foundation trénink, kterého jsem se účastnila, měl dva manuály, které byly dohromady takhle tlusté. To už by v dnešní době po více než 10 letech nikdo za 3,5 dne nechtěl slyšet a nechtěl si filtrovat přes hlavu. Tenkrát bylo vědomí na planetě někde jinde a byli jsme to dokonce schopni vnímat. Teď už potřebujeme prostředky takové, které jdou rychle k věci a k podstatě věci. A těch je Foundation manuál plný. A tak, jak jsem vlastně kopírovala ty otázky, tak spousta z vás se ptala na to, co je obsahem tohohle kurzu, co se tam probírá. Specifikovat obsah kurzu. Já se nechci neustále opakovat, ale procházím ty první otázky, o co tam jde, co je obsahem tréninku, na jaké témata se facilituje a co vše ty dny nabízí za témata. Takže to je v podstatě všechno jedna otázka, proto já jsem je dala všechny dohromady. A těch témat ve Foundation v tréninku je vícero. Rozhodně se nikdy nevyhneme vztahům a komunikaci. Nikdy se nevyhneme financím, penězům, nikdy se nevyhneme tvorbě, nikdy se nevyhneme tělům a potažmo léčení. A nikdy se nevyhneme záležitostem, jako je manipulace, jako je gaslighting, jako je kontrola a podobné způsoby, kterými se druzí mohli snažit nás nějakým způsobem ovládnout. Protože o co nám jde s celým tím tréninkem, je posílit každého účastníka, který přichází v tom, aby věděl, že sám ví nebo že sama ví a dokázal se spolehnout sám na sebe. To znamená, není to o osobě toho facilitátora. Samozřejmě, že je skvělé vybrat si facilitátora, který má tu kapacitu posunout vás více k sobě a ne upoutávat pozornost na sebe a na to, jak je úžasný. Ale celý ten foundation trénink je o vás a o tom, co vy potřebujete. Proto každý ten foundation trénink je jiný. Každý foundation trénink je založený na tom, kdo přijde a co potřebují. Takže osobní otázky jsou vítány a je pro ně každý den prostor a je pro ně prostor v rámci toho výkladu a je pro ně prostor i každé, na mých foundation trénincích je pro ně prostor každé ráno, v podstatě s tím začínáme. Co jste si zvědomili, co byste rádi, co
se vám přes noc vylíhlo v hlavě, nebo na co jste si ještě dalšího vybavili v souvislosti s tím, o čem jsme mluvili ten předchozí den. A další záležitosti, které probíráme, jsou energetické prostředky pro tvorbu. To jsou takové ty access počty, o kterých jste buď slyšeli, anebo jste o nich neslyšeli, a které teď už počítáme do 21. A každý z těch prostředků má jiné energetické fungování. Já se dívám do toho manuálu a nebudu vám číst celý jeho seznam. Ale některé záležitosti, na některé z těch záležitostí chci upozornit. Je tam facilitace distrakčních implantátů, což jste možná slyšeli, že existuje, co spadá pod distrakční implantáty. Pochyby, strach, hanba, lítost, vina a podobné husté energie, ve kterých pokud se začneme my utápět, anebo některý z našich klientů, tak se velice těžko z toho dostáváme ven psychologicky. Přitom energeticky to je možné rychle. Takže někdo se ptal vlastně, co je z toho tréninku použitelné dál. A jedna ze záležitostí, která je prudce použitelná, je, že ty prostředky samozřejmě můžete sdílet v rámci svých sezení se svými klienty. Takže máte daleko více možností. Po bars tréninku znáte prostředky, jako je lehký, těžký. Je to tvoje nebo je to někoho jiného. Znáte čistící prohlášení, víte, že se vyplatí používat otázky. A na Foundation získáte spoustu dalších prostředků, které jsou stejně snadné pro použití, ale do bars tréninku se samozřejmě by se nevlezly. A stejně tak se vracíme i k těm základním prostředkům z bars tréninku, protože to jsou prostředky, které každý z nás, i já, i Gary, Douglas, i Dr. Dane Heer, i všichni další certifikovaní facilitátoři používají každý den. Není to o tom slyšet, že to existuje, je to o tom začít fungovat jako ty prostředky. A jedním z nejsilnějších energetických efektů toho tréninku je, že protože jste 3,5 dne v prostoru někoho, kdo funguje jako ty prostředky, kdo funguje jako otázka, kdo vám nepředkládá závěry, ale zůstává neustále v prostoru otázky toho, co ještě dalšího je možné s tím tématem, o kterém byste chtěli vědět více, tak se sami naučíte dívat na věci z trošku jiné perspektivy. A v podstatě, když odcházíte domů z toho foundation tréninku, tak nemáte tendenci jít do stejné kontrakce, do stejného stažení anebo do stejné mentální energie, jako spousta těch, kdo si ten trénink vybírají poprvé. Něco se změní energeticky a změní se to na základě jednak toho, že neustále používáme čistící prohlášení a otázky a každý den spouštíme bars a používáme tělesné procesy. A tuším, že někdo se ptal, ale nevidím to nikde v těch otázkách, které mám vykopírované. Tělesné procesy jsou momentálně ve Foundation Trainingu 2. Jeden je MTVSS, který v něm byl od, když to tak řeknu, od jak živa, který v něm už byl dávno. A teď se po roce znova zpátky do něj vrátil, že těla jej milují a je obrovským přínosem pro těla. A pak tělesný proces na facilitaci Velké pětky, což je jedno z velkých témat Foundation tréninku a na podporu vlastně tohoto čištění, tam máme i tělesný proces pro Velkou pětku. Oba dva ty tělesné procesy můžete po Foundation v rámci své praxe sdílet s dalšími klienty. MTVSS je úžasný pro podporu imunity, úžasný pro celkové posílení organismu. Každé tělo, budu zbožňovat MTVSS, protože každé tělo jej dokáže ten proces použít takovým způsobem, který mu může přispět. To může být nesmírně posilující, ale může to být klidně relaxující záležitost. Těla si s těmi tělesnými procesy vědí rady. A tomu věnujeme každý den čas té výměně tělesných procesů, takže i tady tohle je součástí Foundation. Já se dívám, na co jsem zapomněla, protože bych nerada na něco zapomněla. Co všechno je možné vytvořit používáním Accessu, je velice různé, protože to záleží samozřejmě na tom, do jaké míry jsou ti, kdo ty prostředky používají, ochotní je skutečně používat.
A co mě těší třeba v poslední době velice, je, když vidím, že se mi na foundation trénincích nebo na třídenní body class objevují podnikatele, které já osobně považuji za inspiraci nebo za velice úspěšné a chodí, protože říkají, že jim to potom frčí ještě líp. Já, moje podnikání nebo vůbec moje zaměstnání neexistovalo předtím, než jsem začala dělat Access, tak jsem byla doma s dvěma dětmi a byla jsem celkem dost nešťastná z toho, že nevím, co bych ráda dělala, protože jsem věděla, že nechci dělat to, co jsem vystudovala, stavební inženýrství, protože to mě nenaplňovalo. A Access bylo něco, co se objevilo, na co jsem tady v Holandsku vlastně narazila, díky tomu, že jsem žila v Holandsku a mnohem dříve, než se mi podařilo tu modalitu představit v Česku. Já jsem se poprvé vlastně s tímhle tréninkem, s foundation tréninkem do Česka vypravila v dubnu 2018 a to byla úplně první foundation v Česku. Zatím jsme tenkrát neměli oficiálně přiložený manuál, což mě ale nezabránilo v tom se tam vypravit. A ten prudký vzestup a rozmach vlastně nebo rozkvět toho, co se v Česku děje momentálně, je vlastně výsledkem toho, že už jsem nechtěla čekat dál a prostě jsem si to vybrala. A je úžasné, kolik vlastně bytostí už na to bylo připraveno a už jenom čekali na tu možnost. Takže co dalšího je ještě možné otevřít a já jsem nesmírně vděčná za to, když vidím, jak obrovský rozkvět zažívá momentálně Access Consciousness v České republice, když se dívám teď už vlastně 6 let pospátku a uvědomím si, že tam nebylo vůbec nic, ani manuál Access Bars tréninku, jenom nějaké po domácku vyrobené překlady, které často kvalitou ani neodpovídaly tomu vlastně, o čem je Access Bars a do jaké míry profesionálně v napojení na Access máme momentálně všechny informace zprostředkované, tak je to úžasné vidět, jaký skok je možný za 6 let. A já teď o tom mluvím v souvislosti s Accessem. Když se podívám na svůj život, tak já jsem byla doma, byla jsem nešťastná, byla jsem frustrovaná, teď mám zaměstnání, které mě naplňuje, píšu knížky, jezdím facilitovat tam, kde mě to baví. A v podstatě ten, kdo ty prostředky začne používat a začne žít v otázce, tak může změnit úplně cokoliv, ať už se to týká vztahu, ať už se to týká financí, ať už se to týká těla. A ty prostředky máme, existují a stačí se ptát a stačí je používat. Takže to je otázka, to je možná odpověď velice všeobecná, ale kdybych se někdo chtěl zeptat na něco konkrétního, jakým způsobem je možné to změnit, anebo zda je to možné změnit, tak o tom můžu mluvit víc do detailu. A někdo se ptá na předpoklady pro foundation a předpoklad pro účast na foundation je jediný a to je Access Bars Training a stačí proto jeden Access Bars Training. Nejsou potřeba tři, tak jak se to někdy vykládá. Tři Access Bars Trainingy jsou potřeba proto začít, mít možnost začít facilitovat Access Bars, co by trénink, ale pro účast na foundation tréninku vám stačí jeden Access Bars trénink s jakýmkoliv facilitátorem. A pokud by si někdo chtěl tu foundation, co by trénink zopakovat, tak do roka je za poloviční cenu a po více než roce se platí znova cena 100%, protože ten trénink se neustále mění. Takže proto spousta z těch, kdo se zabývají Accessem, si ten trénink pravidelně ráda zopakuje, protože tím pádem mají každý rok vlastně poloviční cenu. A nevím, jestli jsem úplně pochopila tu další otázku, která zní, je před samotným kurzem nutný nějaký rozhovor nebo věty na uvolnění, všechno, co by mohlo blokovat dotyčného, nebo není tenhle proces nutný a je možné si jako u barsou rovnou lehnout a provádět tělesné procesy. Tělesných procesů na foundation, jak už jsem řekla, se naučíte dva, ale trénink, který obsahuje jeden tělesný proces za druhým a v podstatě 60 různých tělesných procesů, to je třídenní body class. A to je trénink, ke kterému se dostanete nebo můžete dostat, jakmile se zúčastníte foundation. A možná není úplně od věci, abych v rámci tohohle večera vysvětlila nebo naťukla, proč vlastně tomu tak je.
naše těla mění věci obrovsky rychle, takže není třeba se, a to se týká té otázky, není třeba to dlouhodobě rozebírat, není třeba se tím zabývat, co se týká psychologie do detailu, protože často se lidi do toho ještě více zamotávají a vlastně si se upevňují v tom, jak je to hrozné. Ale těla pouští naše omezení velice rychle a naše hlava to nestíhá. A proto ta posloupnost těch tréninků je v podstatě od foundation k třídennímu body class, protože na foundation projdeme postupně všechny ty oblasti, kategorie, o kterých jsem mluvila, takže vztahy, těla, finance, tvorbu, komunikaci, a energetické prostředky pro to, jak věci měnit s rychlostí. A celý váš systém už se zvykne na to, že vám vlastně změna nevadí. V téhle realitě máme tendenci čemukoliv, co by se mohlo změnit, přestože se to může změnit k lepšímu, a my zatím nevíme, že to bude k lepšímu, a se bránit a máme rádi věci pod kontrolou tak jak jsou, a to s excesem je velice složité až nemožné udržet věci tak, jak jsou, protože se nám neustále nabízí a ukazují další a další možnosti. A na třídenním body class ta změna, která probíhá, je čistě energetická. Tam se velice málo mluví o tom, co se s tělem děje nebo neděje, ale tělo si samo na základě toho, čím prošlo a co by potřebovalo uvolnit, vybírá v podstatě tělesné procesy, které na něm někdo spouští. Takže ta změna je velice rychlá. A aby jste šli domů z toho kurzu a té změně a neměli tendenci se té změně bránit nebo ji zpochybňovat, je třeba vlastně projít před tím foundation tréninkem, protože ta změna s excesem je tak rychlá, že to v podstatě v téhle realitě neexistuje. A pokud nejsme připraveni na to věci pouštět a mít tu možnost dovolit si věci pouštět, tak to způsobuje v podstatě diskomfort. Když někomu nabízíte víc, než je schopný nebo ochotný si v ten daný moment vybrat, tak se bude bránit. Proto ani na bars tréninku, ani na soukromých sezení, ani na foundation, ani na žádném jiném tréninku, který souvisí s excesem, by vás nikdo neměl tlačit do toho změnit něco, co vy sami změnit nechcete a co vy sami si zatím změnit nevybíráte. Takže to je asi odpověď na to, k těm předpokladům, doufejme. A k tomu dalšímu, zda je třeba rozhovor. Na Foundation se o spoustě věcí můžeme bavit a spoustu věcí budeme každopádně se na ně dívat z nejrůznějších perspektiv a dívat se na to, jaký ještě jiný úhel pohledu můžeme mít a co se vlastně stalo, o čem ani nevíme, že se to stalo. Když se díváme na věci pospátku a utápíme se v těžkosti, tak velice často nevidíme, kde jsme si tu situaci vlastně vybrali a kde pro nás byla darem. A spoustu tady těchto věcí můžete objevit a můžete změnit díky vhledu někoho, kdo prošel možná něčím podobným, anebo facilitoval už spoustu situací, které s tím souvisí. Další otázka je, jak je to pochopitelné pro naprostého laika. A tam vás můžu potěšit, protože vědomí není složité. Vědomí je velice snadná záležitost a bohužel nás naučili, když jsme byli malí, namísto toho, co je správně a co je špatně, a naučili nás soudit. A my se odnaučujeme dělat závěry a odnaučujeme se soudit hlavně sami sebe. A vidět se znova tak, jak jsme, vidět se znova, co by bytost, která je tvůrčí a která je schopná, což nám mohli ukázat, když jsme byli malí, ale pokud jste neměli to štěstí, tak je možná důvod, proč jste si to tak nevybrali a možná je na čase vybrat si to teď a začít fungovat jinak. Takže je to možná, je to, funguje to pro naprostého laika, děti foundation tréninky taky milují a já mám ráda na foundation trénincích i děti. A děti tohle chápou naprosto samozřejmě a bleskově.
A dospělí taky, nejsou tam žádné, absolutně žádné složité věci. A ty prostředky jsou pragmatické, to znamená, že fungují, a praktické, neboli aplikovatelné v každodenních situacích. Není tam nic, co by vám přišlo odtažené od života. Ten trénink je proto, abychom to tady měli daleko snadnější a daleko radostnější. To je vlastně účel foundation tréninku, žádná teorie, ale naprosto praktické záležitosti pro nás a pro naše těla. A není nic, co byste na tom nepochopili, a hlavně to není ani založené na tom něco chápat, ale uchopit možnosti toho, které máme vlastně pro tvorbu života úplně jiným způsobem. Jedna ze záležitostí, kterou jsem zatím nezmínila a která je ve Foundation celkem základní součástí nebo jednou ze zajímavých kapitol, je kapitola, která se týká facilitace entit, což je dalším nebo může být dalším obrovským obohacením vašich soukromých sezení, pokud děláte sezení jeden na jednoho, zejména s těmi pro ty, kdo jsou citliví pro práci s energií nebo citliví pro práci s entitami. Protože pokud máte tu senzitivitu, pokud máte vědomí energií kolem vás a nemáte prostředky pro práci s tím, tak to může být poměrně někdy nepříjemné, někdy zatěžující. V momentě, kdy získáte způsob, jak snadno komunikovat s energiemi kolem vás, tak vám můžou začít přispívat. Takže to pro mě osobně třeba bylo obrovským plusem po foundation tréninku, přestože během foundation, když jsem poprvé slyšela, že se bavíme o entitách, tak jsem si říkala, no OK, tak to odsedím, to nevadí, to zvládnu, stavební inženýrka. Určitě není téma pro mě, tak jsem zjistila velice rychle po foundation, že klienti, kteří chodí, vodí entity, že entity jsou vděčné za to, že facilitují jejich příbuzné, že je přímo vodí, že někdy chtějí odvést, co by entita. A spousta účastníků, hlavně mých tréninků BARS, vykazovala vlastně tady tohle, jako nechci tomu říct problematiku, protože to není problematika, ale tady tohle téma. A zjistila jsem, že i moje kurzy se velice rozrostly, nejenom co se týká entit, ale co se týká osob, které potřebovaly tady tuhle facilitaci. Takže zvlášť pokud víte, že proto máte citlivost, anebo pokud se tomu bráníte, tak jak jsem se tomu bránila já, tak to může být taky velice zajímavé téma. Myslím, že jsme došli do bodu, kdy by mě zajímalo, jestli máte ještě nějaké konkrétní otázky ohledně foundationu, abych nemluvila o něčem, co třeba vůbec není zajímavé, nebo se nezačala opakovat. Mám takový pocit z toho, že jsem řekla asi skoro všecko, co jsem říct chtěla. Po letošním přepisu, každopádně, pokud se tady někdo, kdo už za sebou foundation training máte, tak nám přibyly tři celé nové kapitoly a já jsem Manual Foundation před 3 dny dopřekládala ten letošní. A to znamená, že by měl být kompletní zhruba do 2 týdnů, do 10 dnů, a protože v Access Consciousness ten proces je takový, že to od překladatele jde k někomu, kdo to ještě kontroluje, pak to jde zpátky k překladateli a pak to jde do kompletace. A takže nemělo by to teď už trvat nějak extra dlouho. A ty tři nové kapitoly, které v Manual Foundation nikdy nebyly a teď se v něm objevily, jsou struktury a systémy, což shodou okolností je téma mého webináře příští týden v sérii Království nás. Ti, kdo sledujete sérii Království nás, což jsou moje měsíční dárkové webináře, tak víte, že teď probírám jednotlivé témata Access Bars a jedno z těch témat je forma a struktura, takže já se samozřejmě budu dívat i na systémy, struktury a systémy, ale nebudeme facilitovat celou tu kapitolu z Foundation, ale odpovím každopádně na vaše otázky, o které ohledně toho máte. A to čištění struktur a systémů se promítá do spousty dalších kapitol ve Foundation manuálu, tentokrát letos. Další věc a fantazie česky. A fantazie je způsob, jakým někteří z nás vnímají energii a přínos tady téhle kapitoly je v tom, že každý z nás má zcela jiné vnímání
A není třeba dívat se na to, jak vnímá můj manžel, nebo jak vnímá, nebo jak vnímali mý rodiče. Třeba dívat se na to, v čem je unikátní, jedinečné, specifické moje vnímání, neboli vnímání každého z nás. Nemyslet si, že je s námi něco špatně, když vnímáme jiným způsobem. Nemyslet si, že je něco špatně s námi, když entity neslyšíme nebo nevidíme. Protože po čase, kdy děláte access, tak zjistíte, že přijdete do místnosti, kde nikdo nekouřil, cítíte tam kouř a dojde vám, že o entitách vlastně víte. Ale vaše vnímání jejich energie je prostě jiné než u ostatních. Takže v té kapitole o afantazii se učíme to, že každý z nás je jiný a že pokud něco pro vás nezní expanzivně, tak to možná zatím s excesem jenom nedokážeme říct takovým způsobem, jakým to potřebujete slyšet. A můžeme se dohledat vlastně i toho, co by přispělo právě vám. Tam, kde neděláme něco správně a něco jiného na druhou stranu špatně, ale zůstáváme neustále v otázce, tak můžeme nacházet prostor v jakékoliv situaci. Takže to je afantazie a ta třetí kapitola je o morálce a nemorálce a záležitostech, které jsou amorální, což je nové téma a úžasné téma pro konverzaci. A ti z vás, kdo jste byli na těch trénincích, které jsem teďka měla v Praze minulý víkend, zvlášť na tom tréninku nedělním, který se týkal, ne nedělním, ano, nedělním, který se týkal vztahu, tak tam jsme spoustu věcí už, na spoustu věcí se už dívali tady z tohohle prostoru bez soudu. A více na to téma samozřejmě na Foundation. Každá z těch kapitol má celou A4 informací a tohle jsou jenom ty, které v tom tréninku jsou nové, o kterých vím, protože jsem ho minulý týden ten manuál měla v rukou, nebo spíš na počítači a překládala. Zatím nevidím, že byste se někdo ještě ptali na něco, možná, že jsem to, na co jste se chtěli zeptat, řekla, což možná je dar toho, že spousta facilitátorů dokáže vytahovat informace z hlav těch, kdo jsou přítomní. Kdyby vás cokoliv napadlo nového, nějaký dotaz, něco, o čem jsme nemluvili, tak je možné mě kdykoliv kontaktovat a zeptat se i zpětně. Buď na mém messengeru, anebo přes e-mail, ze kterého vám přijdou přihlášky. A co jsem ještě chtěla najít, ale samozřejmě, jak mě znáte, nemám nachystané po ruce, ale někde to tady leží. Jsou data mých dalších, ale kde to leží? Jsou data mých dalších foundation tréninků, protože jedna z mých příštích foundation začíná už relativně brzo a záměrně jsem volila její téma až v červenci. Až v červenci, a už to mám. A až v červenci, protože jsem chtěla mít právě ten nový manuál, protože vím, že po přepisu už pro mě není radostné ani zajímavé facilitovat z těch starých materiálů. Takže ta první foundation, která se teď chystá a která už bude s novým manuálem a s novými energiemi a s novými čistícími prohlášeními a pro vás s novým manuálem, který si odnesete domů už česky, je od 7. do 10. července v Beskydech. Máme poslední dvě místa pro ty, kdo by chtěli bydlet tam, ale i po okolí je možné se ubytovat a dojíždět, když by si to někdo chtěl vybrat. A pokud nám dáte vědět zavčasu, tak se ještě vejdete i přímo v objektu té chalupy, která se jmenuje Na Kapradí a je to úplně nově zrekonstruovaný objekt krásné chalupy na samotě v Beskydách. Takže tam budeme od 7. do 10., to je první foundation moje v češtině s novým manuálem. Další bude v Piešťanoch od 26. do 29. září neboli septembra. Červenec je mimochodem júl, ale to jste asi všichni pochopili ze Slovenska. A další foundation, která bude v Praze, a já vím, že moje pražské foundation bývají oblíbené,
První pražská foundation s novým manuálem a zároveň letos moje poslední foundation v češtině bude od 10. do 13. října, v októbri. Na všechny ty tréninky ta červencová je už skoro obsazená. I na tu slovenskou Piešťanoch, i na tu pražskou už je více do přihlášek. Samozřejmě, že se moc těším na všechny ty akce. Každá z nich má jiný organizační tým. Pokud by vás cokoliv zajímalo nebo jste měli zájem se přihlásit, je možná dobré vědět, že i kdybyste se hlásili na tu říjnovou, není třeba provádět platbu. Platby stačí úplně 14 dní, 10 dní před tréninkem. Ale v momentě, kdy se zaregistrujete, tak ten trénink už pro vás začne tvořit. To je moje zkušenost a zkušenost spousty těch, kdo si tyhle tréninky vybírají. Vesmír, jakmile zjistí, že jste si vybrali něco, do čeho chcete investovat, tak je možné, že pro vás vytvoří i finance tady na tohle. Vůbec bych se tomu nedivila, mně se to děje pravidelně. Jo, co jsem neřekla a co jsem chtěla říct, je, že Foundation v rámci Access Consciousness je předpokladem pro spoustu tréninku, nejenom pro ten třídenní body class, o kterém jsme mluvili, ale pro většinu tréninku s Gary Douglasem, s doktorem Danem Hirem a vůbec pro většinu tréninku, které jsou pokročilejší v rámci Accessu. Vlastně ty prostředky Foundation, na ty je pohlíženo jako na základní prostředky a je třeba je mít k dispozici pro velkou většinu dalších Access kurzů. Takže to je ještě taková záležitost, která může být zajímavá. A kdybyste si chtěli zeptat na cokoliv, jakým způsobem souvisí Foundation a vaše certifikace, bars facilitátora a podobné věci, to nezajímá každého, ale může se stát, že pokud jste bars facilitátor a uvažujete o první foundation, tak vás podobné záležitosti zajímají. A nebo uvažujete o první foundation a uvažujete o tom stát se bars facilitátorem a nevíte, jaké pořadí by pro vás bylo nejpřínosnější, tak mi kdykoliv napište, já se vám ráda budu věnovat, protože to je sice individuální, ale možná je dobré mít k tomu nějaké informace ohledně voleb, které si v tom můžete vybrat. Takže moc děkuji, že jste byli u toho, anebo těm z vás, kdo se budete dívat ze záznamu. A když vás cokoliv napadne, tak mi dejte vědět a doufám, že se někde potkáme, buď na Foundation nebo na nějakém jiném tréninku nebo u nějaké facilitace online, třeba na království nás. A co všechno je možné z prostředky Accessu. Děkuji moc, krásný večer, nashledanou, pa, pa.